Čau lidi, dneska tady máme takový dost malý unboxing těchto dvou balíčků z Teska. Je to teda nějaká Minecraft edice, jsou v tom na žehlovačka, známka a nálepka. Tak jdeme na to, no. Jo, jestli se ptáte, co to mám za sebou za green screen, tak ano, tohle je můj green screen. Tak jo, jdu to rozbalit teda. A máme tam prase, pokud se nemýlím. Jo, máme tam, aha, to je nálepka prase. Super, máme nálepku prase. Máme meč. A já. Super. A bot? Jo, a bot tady, který je pod tím. Máme tady teda ten druhej. Prosím, ať tam je něco dobrého. Já chci fakt něco velmi dobrého, velmi, velmi dobrého, prosím. Potřebuji něco velmi dobrého, prosím. Oh, máme tady pumpkin. Total, ale total pumpkin. Co nasadím na hlavu, normálně. A kytku, která je hezká. Já jsem kytku nechtěl, ale protože jsem si myslel, že nebude tak velká, ale máme teda meč a kytku. Hele, počkej, děkuji. Ozbrojená kytka. Lidi, já jsem si teďka uvědomil, že jsem tam řekl něco na hudý dolar, takže to neslyšíte. A je to tam ještě teďka, takže teď to taky neuslyšíte, nesmíte to slyšet, prostě. YouTube nesmí to slyšet, prostě YouTube. A abyste z toho něco měli, tak ta kytka vás chtěla sníst, jo, spapat. Už ho tam máte, dobré, tak já jdu zničit. Dobré, zničil jsem ji a jdeme teda, no já tady jdu nalepit ty bodíky. Je to docela nefér, jako jeden do balíčku, ale jako, hele, jeden tenhle balíček ale museli jste nakoupit 450 korun, chápete to? Já totiž, asi jo, nevím. Tak máme teda tady dvě tyto nálepky. Je to nice. Rozhodně to budu sbírat dál. A tyhle nálepky si někam nalepím, teda nevím kam sice, ale nevím, třeba do sešitu. Tak jo, tak čau lidi.